Takže zdravíčko dáme pánové, já vás vítám u další epizody zary Need for Speed Underground 2. A jak můžete vidět, tak jdeme teda na okruhový závod, který teda moc nemusím, ale... Ale už těch závodů moc není a těch okruhových mám hodně, tak... I tak to musíme splnit. Každopádně, no uvidíme, kolik nám ještě zbývá těch závodů celkově, než se dostaneme do konce, protože myslím, že už jich fakt moc nebude. Nevím, jestli to stihneme v dnešní epizodě, těžko říct. Ulala. No, tak to je zase dovedení, ano, je to tak. Ty bych se tam rozsekal. Hoši, jo, ale... Vy se nevzdáváte. Kráso. To bylo děsné. Kamo, jeď. Jede moc pomalu. Tak. OK, už jsme trošku v klidu, ale... to je docela dlouhý kolo tohle. Ale no tak. No každopádně, až skončí tento let's play, jako kdyby až doděláme celou hru, tak asi si dám na chvilu pauzu. Nedokážu říct nějak dlouho, jsem na vysoké škole, fakt toho času moc nemám a jsem rád, že stíhám vůbec tohle. Já si dám pauzu a potom uvidím, co budu natáčet. Určitě budu. Jo, to zas neříkám, že končím, to určitě ne. Těžko říct kdy. Fakt jako pauza to může být krátká, může to být dlouhá pauza. Fakt těžko říct. Každopádně ano, pauza, jak dodělám ten let's play, jako dokončím, tak pauza určitě bude na nějakou dobu. OK, typek je tady, ty mě předbíhá s Toyotou. Tak se nepovedlo, myslel jsem, že to vytočím a no nevytočil. OK, ale ještě raz se to bude rychlejší. No, tady jsme se trošku zmařili. Pánové, ale... No, výborně. A nepovedlo se mi to. OK, ty bych si vyřadil sám. A tento taky, výborně. Tak jsme zpátky ve vedení. Ulala. Těsné to tady je. Ty PG se mě drží hodně blízko a to je tentokrát Audina. OK. Tak, výborně. A jsme v posledním kole. Yes, oh shit. Oh, neviděl jsem na cestu. OK, dobré, 340, ale tam bylo. To je důležitý. Je trošku do síku zase nabereme, výborně. A i tak mě dohánějí. A to bude zase ta až zbytečně divná umělá inteligence. A co už. Tak ten je málem do toho auta poslal. Tady jsou nějaký až moc zbytečně pomalý. Těžko říct proč. Tak už se budeme blížit pomalu k cíli. Tak, výborně.
Trošku jsem ji podjel. Mám dosík, takže to je důležitý. Dobré, dobré, jsme v čilu. Předáme 300. A nevím. Dáme 300. No, nevím, jestli tam byly. To budete muset asi přehrát znovu, nevím, jestli tam byly 300. Tak jo, vezmeme tady ten... Street X, myslím, že to je Street X. Krása, 33 tisíc, mám brutálně moc peněz, ale fakt nemám to tady za co utratit. Tak. OK. To je dost klikatý závod. Tak se ukažte, pánové. Tak, výborně, poperte se. Jo, přesně to jsem čekal, ještě že jsem se jich vyhnul. OK, a teď golf tady přede mnou. No, to jsou dobré závody tohle. To bylo taky těsné. Ale byl jsem připraven. OK. Tak jsme vyřešili hned v první kole. To bylo snadné. Tak jo, blížíme se pomalu do cíle. Docela jednoduché vítězství. To tam. Tak. OK, máme další. Dáme tohle? Jo, můžu dát na tohle. Pojďme se podívat, co tam máme. A jak náročný to bude. Přemýšlel jsem, jak si mám vzít auto na to, ale asi tohle. Nevím, jestli, nevím kolikrát jsem s ním to bylo někde fotit, tak necháme to. Tak jo, kam mám jet? Mirta 15, jo jo, to je ono, co jsem si myslel, ano, to je to těžký. Jedem. Tak, tohle bude natěsno. Ty vole, no, tak. Tak to hned vím, že už to nestihnu. To nestihnu. Ještě jednou musím. Sakra, se mi nepovedlo. Já přemýšlím, jak bude nejrychlejší tam jet. Jak mi to ukazuje? Ne, pojedu radši rovně, to bude nejlepší rovně a vzít to takhle. Než jako kdyby takhle, protože takhle nějak se tady kroutit turma. Radši to vezmu rovně. A turma, jo, to si myslím, že bude lepší. Jo, nebudu to jezdit turma, ještě bych se tam zase někde vyboural a radši to vezmu, jak jsem plánoval, že to pojedu radši rovně a budu mít vyšší rychlost, kurňa, auta blbý. Ten se nejvíc nitra na to. Sakra, takhle fakt nitro nezískám. Tak, jsem trošku neobrzdil. Okay. Tady bude zavazet to auto. Tak. Tak a jedem rovně. Tak, paráda. A nezastavuju. No,
Měl jsem zastavit do prkna. Jeď, otoč se, vole. Jožeš Maria. No, tak tohle tak nestíhám. Jsi z nás pomalala, vůbec se to nevyplatilo. No, to nestíhám. Pojď, prosím. Jo, dobrý, mám to, dám to. Uf, to bylo děsné. Ok, tak jenom dva pokusy. Počkat. Hohoho. Já bych to takhle. To je docela cool tohle. Tohle je zajímavý, myslím, že tohle vypadá dobře. Je, ty bych si prostě rozhodl, že to do mě napálí. Kámo, necháš mě? Děkuju. Tak, a dáme si tady tento... Sprint? Je to sprint, ano. OK. Tak. Ukaž mi auta. OK, tady Peugeot. RX 7 a další Nissan. No, jen se pobyte. No, ale mě z toho vynechte. Kurz mě trošku přetočilo. Ale v klidu, v klidu. Máme dost času. No, to první mi začíná už, že sakra. Minul jsem zkratku. No, tak to jsem fakt pokazal tohle. Jsem úplně nevěděl, kam mám jet. No, halo, proč to celý objížíte? Kepri, já jsem tady ten divný. Kam oni to berou tamtama, akorát to není úplně zkrátka, oši. To jste si to dost prodloužili, vzhledem k tomu, že jsem všechny předjel, no tak teď mě možná předjel zpátky. Každopádně, ještě ne. Zajímavý závod tohle. Za cool. Shit. Ok, natěsno. Ok, použijem trošku nitra. Tady to jsme pozdě. Oh shit, no. Tak. Ok. To by nějak šlo, ale si na mě dohnali. Ale no tak, co tak se na to trošku vykašlat, ne? Já vidím ten cíl. To se mi nelíbí, tam jsou pomaly zatáčky. Ne, aha, on je tady, ok. Tak to už si mi líbí trochu víc. Jeď, to máme. Pojď. Dobrý, je to tam. Se těsně, ale je to tam, a Nissan byl druhej. Tak, hned vedle máme další závod. Jenom kontrola. To byl dobrý drift. O, prachy. To je skoro stejný, no, více rovnatý to je. OK, znovu ten Nissan, to je stejný. A ještě Renisan a Evo. Tak. To vezmu takhle. Výborně. Tak, paráda. Trošku vidí, teda použijem, přece jenom tohle trochu kratší závod, no, tak teď se mi to fakt nepovedlo. Neba, no, chtěl jsem říct, že hlavně bacha na auta. Co se nestalo, rozsekal jsem se. Kámo.
A dobrý, jeden se taky rozsekal. Trošku tam udělali zácpu. To mi nevadí. Stačí dohnat toho prvního. Teda, dělal jsem takovou, to bylo něco lehkýho. No, ale asi docela je, vzhledem k tomu, že ho doháním docela rychle. Jo, je to to Evo, takže dva Nissany se rozsekaly a Evo z toho vítězí. A tady se mi nedaří, no. Ty vole. No, proč jsem tady tak, proč je tady tak auto tak špatný? Auto bylo hodně pomalý. Tak. Na ostří nože. Dobré, jsem se dovedení, ale už nemám žádný nitro. A tady už je rovníka, pojď to dám. To mám. Jo, jo, dobrý, tohle moje, nevím, oni se tam něco zasekli. Pohoda. Tak, tak to bude poslední URL, tak dáme to URL. A já si myslím, že ten finální závod se myslím, že odemkne potom. Takže ho necháme až na další epizodu. A nebo víte co? To URL si taky necháme na další epizodu. Ať zase není moc krátká, protože tam je sice závod, který je docela dlouhý, ale většinou ten typek dost pomalej, takže ať se to trochu zpestříme tím URL. Kámo, nebude do mě halo. Takže já doufám, že se vám dnešní epizoda líbila, pokud ano, můžete dát like, komentář nebo odběr, pokud se vám děl nelíbil, můžete dát dislike. A zase mě uslyšíte u další epizody. Mějte se a nazdar!